Český Brod, tiché město ve středu Čech, je městem, ve kterém obdivujeme nejen dávnou historii a umělecké památky, ale i zajímavou současnost. V průběhu roku zde probíhají mnohé kulturní a sportovní akce a spolu se svým okolím je to ideální místo pro rekreaci a relaxaci. Zikmund Lucemburský, český král, povýšil 4. února 1437 Český Brod mezi královská města a opatřil ho dnešním erbem. Wir laden Sie zu einem Spaziergang auf den Ernst von Pardubitzplatz ein. Das Wahrzeichen des Platzes ist der St. Gotthardsdom. Ursprünglich stand hier eine romanische Kapelle. Im 14. Jahrhundert wurde auf Anregung des Prager Erzbischofs Ernst von Pardubitz mit dem Bau einer dreischiffigen Basilika mit einem zweitürmigen Portal begonnen. Im 18. Jahrhundert wurde der Dom dann im Barockstil umgebaut. L'ancien Hôtel de Ville, initialement un bâtiment gothique avec le numéro descriptif 1, construit avant 1402, est l'un des premiers hôtels de ville dans des pays tchèques. L'hôtel de ville a été reconstruit en 1547 en style de Renaissance et puis entre 1741 et 43 en style baroque. In 1849, the town gave the town hall over to the county court. The cells from this time are still visible and, under the name of the Shuttlever Gallery, are used by the Information Center for exhibitions. Na jaře se do Českého Brodu sjíždějí automobiloví a motocykloví veteráni na vyhlášený závod Okruh Českobrodský. Prvý okruh Českobrodský byl odstartován 12. května 1934. Trasa závodu vedla z Českého Brodu do Tismic, Vrátkova, Kostelce nad Černými lesy, Krupé, Kleček a z Liblic zpět do Českého Brodu. Tento okruh musel každý závodník absolvovat 7x. Průměrná rychlost byla stanovena na 50 km v hodině. Dnešní závod probíhá v obdobném duchu jako závod první a každým rokem stoupá počet závodníků. Pro milovníky veteránů je to vskutku krásná podívaná. Královské brodění je městská slavnost s historickým trhem, řemesly, divadlem, kejklíři a vrcholí ukázkou bitvy s vystoupením městské gardy. Garda v královském městě Českém Brodě byla na vrcholu své slávy v husitských dobách. Tvořilo jí na 100 členů. Dnešní garda je složena z 30 dobrovolníků, obyvatel města. Dvojice kotvených stožárů pro středovlné vysílání. Dosahují výšky 355 metrů a jsou nejvyšší stavbou v Česku. Naviděnou v Českém Brodě.